vaříme v Thermomixu, jsem velmi spokojená a chci vám dokázat, že se dá v tom opravdu všecko dělat, takže jsme si připravili dneska pro vás větrníky. Takže začínáme. Takže si nalijeme 250 gramů vody. Další špetku sole. Další máme tam 60 gramů másla na kosky. 60 gramů másla na kosky. Takže máme další. Nasaďte odměrku víka na nádobu. Další a dáme si to na trojku stupeň. Dočte. Takže máme na to 6 minut, až se nám to rozdělá. Takže dáme další. Takže dáme 150 gramů hladké mouky. Se nám to tak vaří. To musíme vynulovat. A nasypeme 150 gramů hladké mouky. Takže dáme další dvě vrstvovaté polévkové lžíce bramborového škrobu solami. Dvě lžíce. Takže dáme dvě polévkové lžíce. Takže jedna. A dvě. A ještě trošku přidáme. Tak, máme to. Takže další. Nasadíme odměrku. Další dáme ji na... Máme 4 minuty, takže to dáme na stupeň 2. Dáme si na to, takže jdeme na další. Otevřte mixovací nádobu a nechte vychladnout 20 minut. Takže tady máme na půl těsto hotové, ale musíme ještě 20 minut počkat, až nám to vychladne. Pak pokračujeme dále. Těsto máme vychladnuté, pokračujeme dále. Dáme si výkon tentokrát bez odměrky, aby jsme tam mohli přidávat po jednom vejci. Dáme si rychlost na 3 stupně, máme na to 2 minuty. A přidáváme vejce. Thank you.
pokračujeme dále. Poté nechte těsto vychladit 10 minut v otevřené mixovací nádobě tak, aby indikátor teploty ukazoval 37 stupňů Celsia. Přehřejte si troubu na 200 Celsia, kterou už jsme si připravili dopředu. Takže pokračujeme dále. Jednu rovnou čajovou lžičku kypřícího prášku do pečiva. Přidáme jednu rovnou čajovou lžičku kypřícího prášku do pečiva. Dále nasaďte odmělku. Nasaďte odměrku víka mixovací nádobě. Dáme si, zvolte rychlost trojku. Máme 10 minut. Počte. Cukrářského sáčku stříkejte těsto do tvaru větrníku ve velkých odstupech na pečící plech vyložený pečícím papírem. Větrníky se nám pečou, mezi tím jsem si připravila klasický pudinkový krém, s kterým budeme dělat náplň, ale na to si ještě musíte počkat. Těšte se na další vaření s Dášou a Thermomixem.